radost z dobré zábavy. Čtvrtým rokem po sobě se moravský Šternberk stal místem s nejvyšší koncentrací silných mužů v Česku. Přilákali sem třetí závod letošního ročníku České Strongman ligy, ve které siláci bojují o postup do nejvyššího patra domácích silových disciplín České profesionální Strongman ligy. Tak to má vypadat. Kdo fandí Ondrovi? Pojďme na to. Závod probíhal v tropickém horku. První soutěžní úkol spočívající v tažení saní tak vypadal trochu nepatřičně. Sníh ovšem k dispozici nebyl. 315 kg těžké závaží museli závodníci odvléci po 20 metrů dlouhé asfaltové ploše. Druhou disciplínou v pořadí byl loglift, neboli opakované vzpírání klády o hmotnosti 120 kg. A už po dvou zkouškách bylo jasné, kdo je favorit. Vladimír Jeřábek se v roce 2013 stal světovým a v loňském roce také evropským šampionem v mrtvém tahu. Zvedá při něm činku těžkou 350 kg, takže není divu, že byl při tažení saní nejrychlejší. Kládu zase Jeřábek jako jediný zvedl pětkrát a tomu zaručilo průběžné vedení. Po strachem mnoha strongmenů je takzvaná farmářská chůze, v Česku také zvaná kufry. Závodníci při ní museli ujít 30 metrů a v každé ruce přitom nést 140 kg. Právě tady byl možná nejvíc patrný rozdíl mezi závodníky z hlouby pole a aspiranty na vítězství. Zatímco někteří skvěle disponovaní borci nedošli ani do poloviny vytyčeného úseku, Vladimír Jeřábek trasu doslova proběhl. Tentokrát ale skončil druhý. Více než o 10 vteřin rychlejší byl totiž jeho hlavní vyzývatel Jaroslav Švejda. 35-letý Švejda začal se silovými sporty teprve před 2 lety a v minulé sezóně už byl v české strongman lize celkově druhý. Druhý byl také v letošním průběžném pořadí. Ve Šternberku ale o tuto pozici musel velmi bojovat s o 9 let mladším Ondřejem Zadžorou. Ve čtvrté disciplíně tažení 6-tunového nákladního automobilu s ním prohrál. Švejda byl třetí, když nejrychlejší byl znovu Vladimír Jeřábek. Jeřábek si Strongman ligu poprvé významněji vyzkoušel ve 3 závodech minulé sezóny a letos se 25-letý obr z Mostu rozhodl usilovat o celkové vítězství. Ve Šternberku byl nejlepší i v 5. disciplíně. Soutěžící při ní museli 6x přetočit pneumatiku o hmotnosti 450 kg. Jeřábek na to potřeboval necelou 30 minut. Své vystoupení pak završil 3. místem při závěrečném zvedání břemen a po výhrách v úvodních 2 závodech České Strongman ligy ovládl i ten 3. Tak snažím se, jdu potom, chci se dostat vlastně k profesionálům, ale do toho ještě dělám silový trojboj, takže už, když je začátek sezóny nebo polovina sezóny, už jsem dost vyčerpaný, už jsem měl 6 závodů, takže takový mikrozranění nějaký jsou, ale uvidíme, chtěl bych vyhrát všechny závody. Chytli vás závody strongmanu, je to větší zábava než ten klasický silový trojboj? Líbí se mi oboje, všechno má jakoby svoje, ty tituly a v tom trojboji jsou třeba víc ty tituly, medaile, je to víc takový technický, protože jsou tam jenom 3 disciplíny, všichni mají stejný. Všichni trénují jenom ty 3 disciplíny, ty strongmeni jsou taková větší show, chodí na to víc diváků, je to divácky daleko atraktivnější, tahají se kamiony, zvedají se obrovský pneumatiky, takže všechno má, každý sport má něco. V poslední disciplíně museli závodníci zvednout a na sudy umístit pytle o hmotnosti 90 a 120 kg a nakonec i 130 kg betonovou kouli. Tentokrát zabodoval Ondřej Zadžora, který to zvládl za pouhých 13 vteřin. Disciplínu vyhrál a udělal velký krok ke 2. místu. Ani to by mu ale nejspíš nestačilo. Výkony Jaroslava Švejdy byly vyrovnanější. Veterán Zloun ale chtěl být rychlý až moc a vychýlený barel ho v konečném účtování odsunul až na 3. místo. Mrzí mě to, ale není to prohra, prostě jde se dál a v Brně to snad Ondrovi natřu, no, ale je to dobrý kus, zlepšuje se, spoustu kluků se zlepšuje, já doufám, že se budu zlepšovat taky. Já jsem tady byl vlastně i minulý rok druhý, takže spokojenost je hodně velká, že jsem byl druhý zase. S tím jsem teda absolutně nepočítal, počítal jsem tak 3., 4. místo a za 2. jsem teda absolutně spokojený. Nejenom vítězům, ale velká poklona všem účastníkům.